Tomáš Halas. Dva góly si inkasoval, nicméně přijmi mu gratulaci za fantastický výkon. Ono se to sice poslouchá hezky, ale v té hlavě asi jsou stále pocity z toho, že aspoň ten bodík nevyšel, viď? Jasně, no, tak škoda toho bodu, lebo nějaké šance tam byly, ale musíme povedať, že tie dve tretiny boli asi lepší, ten Linköping. Aj keď je pravda, že po inkasovanom druhom gole sa tá hra úplne obratila, ja už som potom prakticky nemal robotu a práve, že oni mali závary, škoda, že nepadol ten druhý gol, lebo celkom rýchlo sme dali ten kontaktný na 2-1. No škoda toho, chýbali nám možno trošku sily, neviem, ale aj tak si myslím, že sa nemusíme hanbiť za predvedený výkon. Zajímá mě jedna věc. Pardubice přijeli do Linköpingu 10 minut před začátkem zápasu. Jak ty ses konkrétně, protože byla jasno, ta autobuse, ta situace, že nastane, jak ses rozcvičoval, řekněme, jak jsi uspůsobil ten předzápasový režim, aby to neovlivnilo tvůj start do utkání? No povím pravdu, že jsem se nerozcvičoval, lebo jsem len přišel, rychle si vybalil věci a musel jsem se čo nejrychlejší obléct, lebo celkovo na vybalení a na oblečení jsme mali 15 minut, akurát tam na mě Kaulič trikrát vystrelil alebo štyrikrát a začal sa zápas, ale možno dobre bolo v tom, že začal sa v celkom vysokom tempe, že som sa hneď spotil, mali tam nejakú strelu, šancu, že som sa na tom chytil, aj keď je pravda, že v 5. minúte dali gól, ale už som sa cítil vtedy dobre, čiže nejak som to nevnímal. Akurát možno aj dobre v tom, že nebol čas na nejakú nervozitu alebo na rozmýšľanie, že čo teraz, proste sme tam naskočili a tak to bolo. Ty během zápasu si předvedl několik tygří skoků a třeba vzpomínám, v polovině té základní hrací doby si vychytal Jakuba Vránu fantastickým semaforem. Tam těch věcí bylo spousta. Je nějaký moment, který třeba si jen tak nevymaže z paměti a budeš na něj vzpomínat v dobrém? No, asi ten nájazd, ale bylo tam aj viac takých dorážok, z kterých som mohol inkasovať, ale fakt dneska ma to triafalo, musím povedať, poklopať. Bola aj taká situácia, že hráč bol v šanci, keď to dorážal a chvála Bohu sa mu trochu aj postavil puk a tak, že to šťastie bolo skôr na mojej strane, bola tam aj nejaká tyčka, ale ja to nejak neradím, proste za krok jak za krok, hlavne zastaviť puk a nerozlišujem, či to je z červenej nahodený puk, alebo či ide sám na bránu hráč. Ty jsi už to zmínil, přesto se zeptám, jak ti bylo v závěru. Pardubice od toho snížení Radoslava Tibora tlačili a od té doby si měl možná jeden, dva zákroky, pak tam ještě přišla powerplay. Jak ti bylo a předpokládám, že si hodně tlačil kluky dopředu, aby tam padl ten gól na 2-2. No jasné, byly tam šance, možno některé mohli řešit chlapci jinak, ale tam už se prejavuje aj ta únava, lebo ten Linköping byl na tom fyzicky velmi dobře, si myslím. Plus jsme mali v nohách velmi dlouhou cestu, ale bojovali jsme do poslední sekundy a klobuk dole předtím, lebo osobně si myslím, že na nás bylo vidno, že jsme chceli vyhrát a myslím si, že jsme tu napredvedli celkom dobrý výkon. Za 5 a 3/4 hodiny odjíždí autobus z Linköpingu na letiště ve Stockholmu. Půjdeš vůbec spát? Má to vůbec cenu? Protože po takovém zápase předpokládám se i hůř usíná. Je pravda, že s tím mám problémy. A musím povedať pravdu, ještě v životě jsem nehrál takto neskoro, že o 8 večer. Čiže ani nevím teraz, koliko může být vlastně hodin. No, 4:15, takže já ani nevím, nějak to možno keď na chvilku zaspím, ale nechám tomu volný priebeh.